Našli, našli? Nenašli, nenašli, rácové, nenašli. A kde ta Eva může být? To já nevím. Počkáme na ostatní, dokud nenajdou. Ty ho možná našli. Možná. Našli jste ji? Jo, mám ji schovanou v kapse. Ukáž. Ty jsi... To jsi měla říct hned, že je to jen vtip. Robine, ty nejsi normální. Nenašli jste jí, co? Ne, Maja jí má v kapse. Ne, to je jen vtip a já jsem jí na to skočil. Robine, ty jsi střelený. No, na koho tu čekáte? Jen tak mimochodem. Evo! Evo, konečně jsme tě našli. No, to je super, ale nemusíte mě kvůli tomu povalit. Her nice, kde ta Eva už může být? Evo! No, to už je dneska po druhé, co mě dneska ještě čeká? Promiň, Evo. A neříkala jsi o Vánocích, že máš pro nás nějaké vánoční překvapení? A kdo je tady pak Pako? O Velikonocích jsem vám říkala, že mám pro vás nějaké velikonoční překvapení. A je to tak těžké pochopit? No a jaké je teda to překvapení? No, to překvapení je takové, že vlastně teď 2 dny pojedete na koních. Takže co je pro vás teď důležité? Takže zavolejte ostatním a řekněte jim, prostě ať přijedou do půl hodiny, jinak, že mají smůlu, že jedete na výšku a tak. No, osedláte si koně, nauzdíte všichni a zbalíte si vodu, jídlo, karimatky, spacáky a tak dále, jo? To, co je pro přežití takové nezbytné. A pak si Maja a Terry dojde pro mapu. Je to jasné? Je to opravdu jasné? Jo, je nám to všem opravdu jasné. Tak jdem, jdem. Libetko! Máje, těšíš se na tu výšku tak jako já? No, jestli se těšíš tak moc jako já, tak určitě. Jo, přesně, tak se těším. Už je to konečně tady. Už konečně.
Čau, si biskyte. Juhu, když mi dala pokoj, juhu. Si biskyte, nevrce mi tady. Ale no vlastně si biskyte. Tady ale zamračilo. Pojďte, musím si pospíšit, možná bude bouřka. Zorty, slyšela jsi o té knížce Hříbata v nebezpečí? Že prej to je autorka. Uklidni se, dragone. Tož, dragone. Tak, tady máme přespat, tak si vytáhněte spacáky a už půjdeme spát. Tady spíš? Ne, ještě ne. Já mám pořád pocit, jak kdyby nám něco chybělo. A já si myslím, že bychom měli spát. Ale stejně mám ten pocit. Zorty, stůj, stůj. Tak hodná holka, pojď zase nemá. Dneska už hledat nebudeme, musíme se utábořit a budeme spát. Zorty, já se bojím. Dobré ráno, Garci. Dobré ráno všem a samozřejmě i tobě, Ciri. Majo? Ano? Víš, chtěla jsem se zeptat Steli na nějakou knížku a ona tam jak není. Teda ona tady Stella není. Stella, tak to bylo to, co jsme zapomněli. Ach jo, já jsem to tušila. Všichni vstávat! Co se děje? Tak my jedeme hledat Stelu. Nějak se to tady o to postaríte, zbalte to a když tak někam zatím dojdete na ranč. Tak Zorty, jdeme vstávat, vrátíme se na ranč. Pojď. Tak Zorty, jedeme domů, necháme to tady, však my se proto když tak někdy zajedeme. Hie! Hele Máju, podívej, co to je? To je asi Stelino. Jo, je to Stelino, to si tenkrát kupovala. Asi šla na ranč, pojď. Dobře, tak jdem. Ano, je mi to líto, bohužel se ještě nevrátili. Zavolám vám, až se vrátí. Už by se měli vrátit. Tak naschle. Jsem tu. Stelo, jsi tu! Konečně! Tady. Konečně jsme všichni tady. Je dobře, že to takhle dopadlo. Jenom škoda, že jsme nedokončili tu výšťku. A víte co, můžeme si ho někdy zopakovat všichni. Takhle to bylo takové nebezpečné. Tak a tímto bychom vám chtěli popřát opožděně krásné Velikonoce. Jo. A těšte se na další video. A doufáme, že se vám bude líbit. A doufám, že se vám toto video líbilo. Tak ahoj. Ahoj.